Čau výletníci, tentokrát vás zdravím ze Špindlerova mlýna, který zahájil letní sezonu na Medvědíně, takže za výlety do srdce Krkonoš se dostanete pohodlně sedačkovou lanovkou. Sedačkovou lanovkou se může rodinka s dětmi nechat vyvést na naučné stezky, které jsou tady dvě, Špindlmanova mise a Medvědí cesta. My jsme se vydali na Medvědí cestu, která je přes 8 km dlouhá, dozvíte se na ní zajímavé informace o medvědovi a samozřejmě se to můžete kochat těmi nejkrásnějšími scenériemi Krkonoš. Než se na stezky vydáte, ať se vaše děti zahřejí na velkém dětském hřišti s letteringem u výstupu sedačkové lanovky. Sedačková lanovka vás na Medvědín vyveze klidně i s kolem, a nebo pokud se chcete dostat dál nebo nemáte dostatečnou fyzičku, půjčte si elektrokolo v půjčovně u nástupu lanovky. Špindl letos nabízí z brusu nové modely elektrokol, takže si můžete vybrat jak trekkingová, tak i topová trailová elektrokola. My jsme se s jejich elektrokolem vydali z vrcholu Medvědína směrem na Vrbatovu boudu a odtud jsme dále pokračovali jedinečnou krkonošskou tundrou až na Labskou boudu. Od Labské boudy už to byl jen kilometr pěšky k atraktivnímu turistickému cíli Krkonoš, pramení Labe. Špindl samozřejmě nabízí i další aktivity, brzy budou v provozu elektrobuginy, terénní koloběžky nebo trampolínový park, 29. května se pak zahájí provoz i sedačkové lanovky ve svatém Petru, takže můžete zavítat na tamní naučné stezky a nebo do bike parku, který je vhodný jak pro zkušené sjezdaře, tak pro milovníky trailového bikingu. Letošní novinkou Špindlu je akce Lanovky zdarma. To znamená, že pokud se ubytujete ve vybraných hotelích a penzionech v okolí, budete se vozit špindlerovskými lanovkami po celou dobu vašeho pobytu zdarma.